Tok jedné řeky, tok jednoho života, tok dějin. O čem vypráví Odra? Když se podíváte na tento krátký záběr, objevíte v pozadí jeden velmi zajímavý detail, který s tématem našeho bádání nemá nic společného. Toho šťastného páru jsme si na obrazovce poprvé všimli, až když jsme hodiny a hodiny třídili materiál z našich cest. Ovšem při rozhovoru s 90letou paní Kalembovou to nikdo z nás nepostřehl. Takový náhodný detail se vlastně vyhazuje nebo zůstává bez povšimnutí. Ale náhoda je kmotrem našeho projektu. Odra v koncertu velkých evropských řek hraje vlastně roli třetích houslí. Neprotéká žádnou zvlášť atraktivní krajinou, je splavná jen omezeně, je pověstná svými rozmary. Nalezení jejího pramene představuje téměř nesplnitelný úkol. Místní obyvatele dokonce ani nevědí, kde ho hledat. V prameni Odry nám bylo nabídnuto mnoho cest. Skutečný pramen se údajně nachází v jedné uzavřené vojenské oblasti, lze si ji prohlédnout pouze v neděli mezi 11. a 16. hodinou. My jsme to přesto udělali ve středu. Žádné námahy jsme se nelekli. Odra se do povědomí veřejnosti dostala náhodou po mezinárodní konferenci, na které byla prohlášena za novou západní hranici Polska. Tím ale jako řeka na vážnosti nenabyla. Nápad učinit z Odry ústřední téma projektu o odsunech ve střední Evropě po druhé světové válce si pohrává s náhodou jako ústřední historickou silou. Od nepaměti se řeky užívají jako metafory. Jako metafory pro život, pro vše změnitelné a vše nezměnitelné. Odra, která protékala starou Vratislaví, je tatáž řeka jako Odra, která protéká dnešní Vratislaví. A když si počkáte dost dlouho, uvidíte, že v ní teče pořád stejná voda. Tok jedné řeky, tok jednoho života, tok dějin. Jak víme, řeky lze regulovat. I běh lidských životů lze vtěsnat do předem určených kolejí, ovšem to se pak může vymstít. Při našem pátrání po minulosti jsme se vyhýbali jakékoliv systematizaci. Pamětníky nám přivedla náhoda, jejich životní drahy se systematizovat nedají. Ty, kteří museli odejít ze svých domovů, spojuje s většinou těch, kteří se do jejich domů přestěhovali, zkušenost tragického, životně zlomového okamžiku, vysídlení, útěk a odsun, ztráta starého domova a těžké, často nemožné přijetí domova nového. Ve většině případů to bylo spojeno s doživotním traumatem, jež ti, kdož něco takového nezažili, mohou jen stěží pochopit. Němečtí, polští a čeští žáci, kteří nás vždycky doprovázeli, často o těchto věcech nic neslyšeli a seděli nebo stáli němí, někdy znudění, někdy jako přimrazení tváří v tvář lidem, kteří se jim pokoušeli zprostředkovat tak těžko pochopitelné zážitky, že dokonce ani oni sami nebyli často schopni o tom desítky let hovořit. Tok jedné řeky, tok jednoho života, tok dějin.